Ahojte, počúvate Sám sebe pán podcast číslo 7 a počujete ma po skoro roku, alebo teda minimálne po 12-11 mesiacoch, keďže posledný podcast som dal von pred zhruba v lete minulého roku. A dôvod bol hlavne ten, že doteraz som podcasty nahrával osobne, vždy som s môjim hosťom bol osobne v jednej miestnosti. A keďže teraz som ale v Južnej Kórei a tu mnoho Slovákov a Čechov, ktorí podnikajú alebo tvoria nejaké zaujímavé veci, sa nenachádza, tak som sa rozhodol začať robiť podcasty cez internet, cez Skype. A vďaka tomu teda dnes tu mám môjho prvého internetového hostia, aj keď sme sa stretli spolu aj osobne. A je to Jarek Mikeš. Čauko. Ahoj, ahoj. A napadlo mi urobiť rozhovor práve s tebou nedávno, pred pár týždňami, a teda som veľmi rád, že si s tým súhlasila, že si dnes tu, takže ďakujem. A spoznali sme sa, alebo takto, začneme jednoduchšie, nejako predstavíš sa nám, alebo ľuďom, ktorí ťa možno nepoznajú podľa mena, nejakými pár vetami? Jasně, takže jmenuji se Jarek Mikeš a podnikám víceméně na internetu. Mám IT firmu, mám marketingovou firmu, a vlastně na internetu už jsem celý svůj život, respektive od doby, kdy vůbec internet v České republice je, což je... Koľko máš teraz rokov? Mně bude 37, takže už nějaký pátek na internetu právě má možnost být a je hrozně krásný to sledovat, jak se to celý vyvíjí. A vlastně poslední roky občas to kombinuju právě to s testováním, a vůbec vlastně se snažím být trošičku takový free v rámci toho podnikání, takže vlastně takový rychlý zhrnutí o mne. Super. Teda jedným z tých hlavných dôvodov, kvôli ktorému som chcel sa porozprávať s tebou, a jeden z tých hlavných dôvodov je ten, že máš množstvo projektov a sám neviem nejako pochopiť, že ako to všetko vlastne stíhaš. Ale k tomu sa dostaneme. Čím som chcel začať je ten spôsob, aký sme sa zoznámili my dvaja. Vieš o tom povedať niečo? Jasně, tak já jsem dlouho hledal nějaký zajímavý projekt, event, který bychom mohli v Brně uspořádat. Byl to event pro digitální nomády a narazil jsem na tvůj festival digitálních nomádů na Slovensku. Mě to hrozně moc mě to zaujalo, protože ono je vždycky lepší stavět na nějakých základech, než to dělat úplně od začátku. Samozřejmě od začátku to jde vždycky, ale ta cesta je vždycky trošičku delší. Takže na základě toho jsem tě oslovil a nějak jsme se dohodli, padlo slovo a vlastně minulý rok byl první česká verze toho festivalu digitálních nomádů. Dneska plánujeme, nebo letos plánujeme další v říjnu. Takže vlastně ta první spolupráce byla právě v rámci festivalu digitálních nomádů českých teda tak. Super. Ja som potom, teda tohto festivalu vášho som sa zúčastnila ja sám, aj som tam mal prednášku a potom po ňom som to zhodnotil tak, že ten váš festival z môjho pohľadu vyzeral o mnoho lepšie zorganizovaný a pôsobil o mnoho viac profesionálne ako tie naše dva slovenské, ktoré sme zorganizovali predtým. A to som ti myslím aj hovoril. Ako to vidíš ty, ako si spokojný s tým prvým festivalom a čo sa vám podarilo, na čo možno, že ľudia vám dali nejakú kritiku? Tak samozřejmě na každém eventu se dá nějakým způsobem něco naučit. Pro nás to byl taky takový experiment, protože my nic takhle jsme jako nepořádávali. A ta zpětná vazba od těch uživatelů byla víceméně dobrá. Samozřejmě byla tam i negativní nebo záporná, což za to jsme samozřejmě rádi. My jsme to postavili trošičku do toho formálnějšího stavu, aby jsme oslovili větší skupinu lidí, protože ne vždycky do těch komornějších eventů je ochotný každý jít. A ač teda o digitálním nomádství a vůbec jako kdyby tom freelancingu a práci na dálku mají zájem lidi i kteří přímo jako kdyby se necílí na to digitální nomádství, takže my jsme chtěli jako kdyby víc zaujmout větší skupinu lidí, proto jsme to postavili do toho formálnějšího stavu.
Čiže myslíš aj nejakých lokálnych podnikateľov? Jo, ono v praxi vlastně to digitální nomádství, ono nese rysy klasického freelancingu, kde ten živnostník nebo ten podnikatel je nějak na cestě nebo prostě nefunguje z té domácí kanceláře, ale prostě operuje různě prostě z různých míst. A v dnešní době, kdy máme hrozně malou nezaměstnanost a lidi prostě přecházejí hodně na práci jako kdyby sami na sebe, tak tohle je hodně častá forma při výdělku nebo i vydělávání peněz u mladších lidí. A samozřejmě oni třeba to dělají nebo vlastně podnikají a pracují, ale neví, že se tomu říká přímo digitální nomádství. A samozřejmě to digitální nomádství má samozřejmě nějaké své specifika a ty jsme chtěli právě přiblížit tím jednotlivým lidem. Co na tom eventu vlastně jsme měli za takovou zápornější zpětnou vazbu, což jsem cítil i já, že my jsme to směřovali víc na to podnikání a míň vlastně na to digitální nomádství jako takové, to znamená ty příběhy těch lidí a vůbec jako kdyby to přiblížit k tomu cestování. Ale myslím si, že ta chvála kritika byla tak jako, dejme tomu, 70-30 a 30 bylo vlastně ta kritika, že by očekávali víc příběhy těch lidí. A což se letos budeme snažit víc nějak pokrýt, no. Toto je, myslím, že veľmi náročná úloha a takisto my sme nad tým veľa premýšľali a tiež potom ľudia boli poväčšine spokojní, ale takisto jedna z najväčších kritík bola to, že takto niekomu sa páčili prezentácie, ktoré boli viac také príbehové a inšpiratívne, ale potom tam bolo zase druhá časť ľudí, ktorí chceli presný opak, ktorí chceli praktické tipy a ktorí chceli nejaké konkrétne rady o podnikaní, ale zase na druhú stranu tam bolo mnoho ľudí, ktorí možno, že ešte iba dostali tú prvotnú myšlienku, že OK, chcel by som začať podnikať alebo freelancovať, aby som mohol vycestovať alebo aby som mohol mať viac času byť doma. Takže myslím, že práve toto je také najväčšie úskalie organizácie týchto festivalov alebo prednášok pre digitálnych nomádov. Nájsť ten správny pomer toho inšpiratívneho a toho o cestovaní a zarábaní a zároveň aj potom niečoho praktického. Přesně tak, no. Ono v tom celkovém důsledku nebo v tom globálu, tak si myslím, že to mělo docela pozitivní dopad a právě, jak říkáš, tak tam bylo hodně lidí, kteří teprve se rozmýšleli, jestli půjdou tímhle směrem a jsem rád, že i tyhle jsme nějakým způsobem oslovili. Jasné. A teda ako vidíš teraz ďalší ročník, čím bude iný oproti tomu prvému? Tak jiný bude určitě v osobnostech, protože už minulý rok měl na festivalu vystupovat Robert Vlach, což je v Česku docela známá osobnost i co se týče digitálního nomádství, freelancingu. On sám vlastně provozuje portál Na volné noze, je docela uznávaný, nebo ne docela, ale je uznávaný odborník právě v rámci poradenství v podnikání. On často organizuje nějaké nomádské akce do zahraničí, sám pronajímá lidem a digitálním nomádům nějaké prostory na své chatě a vlastně vydal i knížku Na volné noze.cz, takže konečně jsme se domluvili a letos vlastně bude jeden z řečníků. Nově potom tam bude i David Lerins, což on teda žije na Bali a letos do České republiky se nechystá, tak jsme vymysleli takovou formu vzdálené prezentace. Takže zkusíme live stream přímo na Bali v době prezentace, takže v době vlastně toho festivalu, tak uvidíme, jak to klapne. To jsem zvedavý velmi, no, to je jo, to bude taková výzva, musíme udělat aj nějaký náhradní plán, kdyby třeba nějak jako nás sklamali. Na Bali bude potopa například, alebo něco podobné. Jo, kdyby nás zklamal nějaký internet nebo něco. Každopádně jako tady tohle je výrazně jiné, že vlastně zkoušíme do toho zapojit to vzdálené cestování těch lidí nebo ty jejich pobyty a zkusit udělat prezentace na tu dálku.
Oddělili jsme letos workshopy, takže vlastně v průběhu toho eventu se nebude odcházet na workshopy a nebudou se nám dělit lidi oproti minulýmu roku. Takže workshopy budou prvně přednášky a až ty skončí, tak pak půjde jít na workshopy. Takže tohle jsou asi takové dvě zásadní změny. A bude to zase v Impact Hubu. Oni se teď hodně rozšířili a je to docela oblíbené místo, takže doufám, že to miesto bolo veľmi pekné. Mne sa tam veľmi páčilo práve kvôli tomu, že to bolo celé také presvetlené a takú pozitívnu energiu mi to dávalo. Jo, oni jsou super. To je jedno z mála míst, kde se právě zhlukujou i digitální nomádi, i vlastně lidi, kteří mají nejrůznější startupy a začínají třeba podnikat. Takže ta komunita tam je v rámci tady toho docela silná, což je super. Paráda. Presuňme sa teraz ešte trošku k tvojim začiatkom a možno, že tomu, ako si vyrastal a čo ťa ovplyvňovalo a možno, že čím si chcel byť, keď si vyrastal a ako si sa vlastne dostal k podnikaniu. Keďže môže povedať, odkedy podnikáš? Ako dlho? No, já si myslím, že podnikám tak od 16. Oficiálně samozřejmě od 18, ale podnikám od 16. Já jsem kdysi dávno začínal já jsem skládal počítače. To ještě tehdy bylo docela v začátcích. Aký to byl rok? No, tak mě je 37, v 16, tak když to odečteme, tak to je tak 20 let zpátky. Okay. Takže máme 2018, tak dejme tomu 98 rok nebo něco takového. Pěkně. A tehdy vlastně jsem skládal ty počítače, k tomu jsem se dostal právě, nebo to byl můj první kontakt s IT. A skládal jsem prostě i pro docela velký lidi, třeba pro policejní stanici v Rušovanech jsem skládal, já nevím, 20 počítačů. Jako 16-ročný? Jako 16letý, protože on to v té době nikdo moc nedělal. Jasné, vlastně, tak jsem tam dal nějaký vírus, ano? A potom si sledoval ich webkamery. No, tehdy to byla taková divočina, ale právě to bylo super, že vlastně neexistovaly nějaké jako takový ty regule, jak dneska jsou výběrové řízení, že jo, na veřejné zakázky a takhle to prostě, že jo, naši se znali s nějakým vedoucím vlastně v té policie, té lokální policie, to byla, že jo, té vesnice nebo malinký městečko, domluvilo se to, jo, můj syn to dělá, tak se to prostě udělalo a dostal jsem trošku zaplacený a to bylo všechno. Já jsem byl rád, že vlastně to můžu dělat. Jasně. A spojoval jsem to do sítě. A vlastně takhle jsem začal, dlouho jsem to dělal a vydrželo mi to pár let. No a vlastně přes IT, přes tady to skládání počítačů jsem potkal mýho prvního zaměstnavatele, což byl Rakušák, Wilhelm Christian Meixner, dodnes si to pamatuju. A on vlastně měl takový, jako dnes se to dá říct, že to byl jako startup takový. On v Rakousku dělal takovou na internetu databázi diskoték. A já jsem vlastně mu začal dělat webové stránky tehdy. Mě bylo nějak jako kdyby 18 nebo tak nějak. 17, 18, 19, něco v tady tomhle věku. A vlastně to poprvé jsem se dostal do kontaktu právě s tvorbou webových stránek, to bylo ještě, že jo, to se ještě dělalo ve Flashi a v různých Microsoftích věcí, kde byl výsěvěk a nekódovalo se tolik a programování vlastně nebylo úplně moc potřeba. Takže to jsem začal jako kdyby řešit webové stránky a to se prostě různě nabalovalo, začal jsem dělat webdesign, trošičku jsem si ošahával už potom to programování, a postupně se to stupňovalo. U něho jsem vydržel taky pár let, asi 3 roky, kde jsem se hrozně moc naučil, protože já jsem s ním mluvil ze začátku německy. My jsme vůbec nevěděli, že jako on umíme anglicky, protože angličtina pro mě byla mnohem jednodušší už tehdy. Už jako 18-ročný si věděl po anglicky a po německy. Jo, já jsem měl vždycky blízko k jazykům, takže pro mě by bylo jednodušší určitě se domlouvat v té angličtině. Jasně. Já jsem měl právě tehdy ještě, já jsem chodil na gymnázium
v tu dobu. A my jsme měli normálně amerického učitele, takže jako ta angličtina byla jako docela dobrá. V němčině já jsem propadal, že jo, já jsem měl hrozný známky, já jsem byl prostě hrozný student, co se týče tady toho. Ale právě jsme komunikovali asi rok v němčině, že jsme se vždycky nějak hlava, noha domlouvali a pak jsem nějak řekl, jako jestli můžeme mluvit anglicky a od té doby jsme už mluvili anglicky, což bylo potom super. Táto spolupráce byla externá? Či ty si byl přímo v jeho firmě? Alebo... Já jsem vlastně, protože já jsem ze Znojemska a Znojmo je hrozně blízko rakouských hranic, takže vlastně já jsem dojížděl. On měl vlastně u rakouských hranic firmu a působil hodně kolem Znojma, takže já jsem tam dojížděl a byl jsem u něho na firmě. Respektive ona firma, že on si pronajal takovou vilku a tam měl že počítače a tak. A já jsem dělal vlastně v té vilce. Rozumím. Takže jsem tam jako takhle dojížděl a nedělal jsem externě. Bylo to jako kdyby fyzicky jsme prostě komunikovali. Tehdy externě to moc nehrozilo, že tam ne. Veď to se mi právě nezdalo. Hej. No, a na Vysoku si teda nešiel. Prepáč, na Vysoku si teda nešiel, hej? Keď vravíš, že si mal tých 20 rokov asi a už si byl zamestnaný. Ne, já jsem vlastně, když jsem dodělával, nebo když jsem dělal asi střední školu, tak já jsem na střední byl hrozný student, že jo, já jsem měl 4 třeba a tak, takže jako to bylo takový divoký a na Vysokou jsem nešel, potom já jsem ani nedodělal gymnázium tehdy a vlastně jak jsem se přesouval, protože vlastně po tady tomhle zaměstnavateli já jsem se přesunul, já jsem vlastně asi rok podnikal na volné noze po těch 18, ale to prostě dopadlo úplně fiasko. Jsem se zadlužil, že jo, sociální, zdravotní a prostě neklapalo to. Zakázky jsem měl, ale prostě bylo to hrozný. Takže jsem to pak přestal a našel jsem si práci právě v Brně, kde jsem byl vlastně do jedné IT firmy přijatý jako, jak to dneska nazvat, jako webmaster, že jo, a v praxi to znamenalo, že jsem pak jako spravoval webové stránky a potom s časem implementoval. Čiže netvoril si tie stránky, ale si tam pridával nový obsah, dáme tomu. Jo, nový obsah a později vlastně jsem implementoval, což je vlastně že práce s PHPkem a prostě s kódem a tak, protože jsem to jako v průběhu nějak jako učil. No dobre, ako sa potom dostal k tomu, že máš zrazu firmu s neviem koľkými projektami a neviem koľko zamestnancov? Vlastně jak jsem v té firmě asi zhruba 3 roky dělal, tak já jsem souběžně si obnovil živnost a souběžně jsme vlastně s kamarádem založili firmu. Vlastně ještě on studoval na vysoké škole a já jsem vlastně chodil do té práce, tak jsme po večerech právě budovali tady tuhle firmu, kterou jsme si společně založili a obsluhovali jsme pár zákazníků, dejme tomu, já nevím, 10-15 zákazníků, pro který jsme dělali různé webovky, shopy, nebo to nebyl přímo shop, ale prostě weby s prodejníma formulářama. Ano. A vlastně po těch 5 letech, což takhle jsme to vydrželi vlastně 3 roky dělat, jako když jsem chodil do práce, tak po těch 5 letech celkem, co jsem byl v té práci, jsem odešel a vlastně začal jsem se té firmě věnovat na full time, což byl obrovský pro mě skok, protože když jsem odcházel z té firmy, tak já jsem měl plat, já nevím, třeba 70 000 plus minus. A když jsem odešel jako že jsem se sám zaměstnával, tak my jsme měli příjem třeba 10, že jo? Takže to bylo tak jako srandovní, že ten skok pro mě byl finanční úplně šílený. Čo ťa motivovalo k tomu? Práve z tohto hľadiska si myslím, že veľa ľudí sa bojí urobiť ten krok, že si predstavia, že zrazu budú zarábať 20% toho, čo zarábali doteraz. Minimálne na začiatku. Lebo ten potenciál samozrejme v podnikaní tam je o mnoho väčší, že môže zarábať 3, 5, 10, 20 krát viac, ako aktuálne zarábaš, keď si zamestnaný. Ale keď urobíš ten skok, tak zvyčajne ešte toľko nezarábaš a teda ako aj ty si povedal, že si zarábal o mnoho menej. Čo ťa motivovalo k tomu ísť do toho aj napriek tomu, že budeš zarábať tak málo? Tam těch motivací bylo asi několik, protože já jsem časem měl jako problém s autoritou,
protože jsem věděl, že to jde dělat líp a měl jsem pocit, že do toho nemůžu tolik mluvit, vlastně do toho biznisu jako takového. Vlastně, když jsem odcházel, tak já jsem nakonec dělal markeťáka, řešil jsem SEO, internetový marketing a tak. Měl jsem na starosti rozpočty prostě v řádech milionů. A vlastně viděl jsem, že to nemůžu tolik ovlivňovat, plus, takže to byl můj jako takový první impuls. A druhý je, že jsem viděl tu příležitost, jako kdyby, že sám zvládnu mnohem víc. Samozřejmě jsem si musel hrozně spočítat, jestli jako vyžiju, protože jsem tehdy byl ještě v nájmu a že člověk musí nějakým způsobem žít. Byl jsem sám, takže to bylo ještě v pohodě. Čiže už si nebýval u rodičů v té době? Ne, já jsem nebyl u rodičů od těch 16-17, takže já jsem jako odešel hned jako ještě před plnoletostí. Riadně samostatný. Jo, já jsem byl jako donucený jako hned dělat takový biznis. Takže jako, ale v Brně jsem se právě už v těch 18 přesunul, tam jsem normálně jako bydlel v takový malým kumbálku a já jsem si prostě spočítal, že pro mě bude lepší jít vlastně na vlastní pěst, ač třeba jsem měl potom víc peněz, já jsem jako šetřil si ale vlastně prostě jsem to riskl. Ono i v dnešní době, že lidi se třeba bojí udělat takovýhle krok, ale že máme nejnižší nezaměstnanost a prakticky člověk, když bude chtít, tak ho zaměstnají všude. Zvlášť, když je třeba nějaký obor kolem IT, marketingu, designu, že jo, tak prostě není problém se kdykoliv nechat zaměstnat. Ale to vyzkoušení, to prostě je životní zkušenost, která prostě je hrozně podceňovaná a myslím si, že to je něco, co když člověk zažije, tak pak už nechce nic jiného, protože ucítí tu svobodu a tu volnost a tak, takže... Áno. Super. A tá firma, ktorú ste založili aj s tým tvojim kamarátom, tak to je Storm Media, respektíve firma, ktorú máš doteraz? Ne, to právě, ta firma už teďkom neexistuje, nebo ona existuje, ale je jako uspaná. My jsme ju vydrželi společně mít 8 let, 7-8 let. Je to vlastně webseller. A to ještě já jsem Storm Media neměl, Storm Media jsem zakládal asi o 3 roky později, takže tu jsem měl potom souběžně, my jsme si vlastně během těch firem, protože my jsme šli 50/50, že jo, ze začátku to fungovalo docela dobře, ale časem jsme zjistili, že jeden dělá víc a jeden dělá míň a nebylo to takový úplně ke spokojenosti obou stran. Takže každý si potom založil vlastní firmu a pomalinku během té firmy si začal vlastně dělat další své aktivity v rámci své firmy, kde má už jako 100%. Ano. A pak nějak to časem prostě vyexpirovalo, nebo jak to říct, že jsme si každý šli svou cestou. Takže to bylo jako taková postupný vývoj vlastně do toho, do samostatnosti. Ako by si popísal teraz svoju firmu a tie projekty, ktoré máš a ktoré robíte? Lebo je toho naozaj dosť veľa, keď si niekto pozrie tvoju stránku. Respektíve, keď som si iba vygooglil tvoje meno a včera, keď som sa snažil zistiť aj nejaké ďalšie informácie o tebe, tak som naozaj toho našiel veľmi veľa a teda k tým jednotlivým projektom sa ešte môžeme dostať, ale čo ma zaujíma je, ako si v podstate bol schopný vybudovať sám, teda keď hovoríš, že túto firmu vlastníš sám, tak ako sa ti podarilo vybudovať firmu, ktorá toho robí tak veľa? No, já jsem totiž ze začátku hrozně odmítal jako spolupráce s lidma. Bral jsem to jako spíš handicap, snažil jsem se být takový to one-man show. A čo myslíš tým spolupráce? No, že jsem nechtěl do projektu zatahovat další lidi, nechtěl jsem jako kdyby dávat podíly na těch projektech a chtěl jsem to mít celý pod kontrolou já sám. Čiže spoluvlastníkov myslíš, nemyslíš tým nejakých zamestnancov alebo ľudí, čo by pre teba robili? Přesně tak, jako spoluvlastníků a vůbec jako kdyby vstup, že nějaký podílový vstup na projektu, nemusí to být třeba na firmě a tak, ale jako na tom projektu, právě na základě té zkušenosti z té předchozí firmy, protože jsem se bál, že zase tam budou nějaký prostě komplikace a tak. Takže jsem se hrozně dlouho tomu křečovitě bránil. No a potom, a ten růst nebyl takový, jaký by měl být.
No a právě ten největší zlom přišel v okamžiku, kdy jsem udělal ten rázný krok, že jsem začal věřit víc lidem a vlastně v rámci těch projektů jsem jim nabídl spolupráci. Sám jsem si vzal z toho vždycky nějaký podíl na základě toho, jak oni moc vlastně do toho vstupovali a jak oni moc se tomu věnovali, že jo? Protože někteří se tomu věnují tomu projektu třeba na plný úvazek, taky skončili, jsou ve fázi, jak jsem byl kdysi já, že skončili třeba ve své práci a věnují se tomu našemu společnému projektu. Já tam funguji jako kdyby jako člověk, který do toho dá nějaké své zdroje, nějaké své know-how, oni do toho dávají svůj čas a rozvíjejí vlastně tu základní myšlenku společnou. Takže vlastně díky tady tomuhle najednou se mi otevřela možnost dělat víc projektů souběžně. Protože vždycky to bylo v závislosti na tom, jestli člověk potká jinýho kolegu, který mu může jako kdyby nějak věřit, a který prostě je schopný vést ty otěže. No a vlastně takhle postupně jsem vytvořil několik projektů, kde vždycky já vstupuju jako kdyby jako podílník a nenesu ten hlavní drive, ale ten hlavní drive nese právě ten člověk, který do toho vstupuje, nebo startup, nebo něco takového. A já jako kdyby to pomáhám jenom korigovat, pomáhám tomu nést jako kdyby takovou tu formálnější věc, protože řada z nich neví, jak si poradit třeba s účetnictvím, s agendou, s daněmi a s tady tímhle. Takže to já jim jako já pomáhám. Čiže máš viacero projektov a ty si tam akoby spoločník, vlastníš určitú časť toho daného projektu, nie všetko. A väčšinu toho projektu vlastníš ty alebo oni? To je právě hrozně individuální. Někdy snažím se nemít 50/50, což vlastně nemám žádný teďkom projekt, kde to je půl na půl. Vždycky chci, aby buď to on měl hlavní slovo, nebo ona měla hlavní slovo a já jsem měl hlavní slovo. Ale aby vždycky tam někdo byl, kdo rozhodne, když je něco prostě v konfliktu, nebo je potřeba udělat nějaký zásadní rozhodnutí. A toho se snažím jako kdyby držet. Takže vždycky to je někdo, kdo to má pod kontrolou. A těch projektů teďkom, já nevím, kolik jich aktuálně máme, myslím třeba 10 takových jako větších a pak jsou různý drobný, že jo, mikroprojekty kolem toho. A teda je to formou startupov, predpokladám, že každý ten projekt ako keby malý startup, kde sa snažíte niečo vybudovať a potom a ten cieľ záverečný je tam asi iný, to záleží od projektu, že? Že či ho budete chcieť predať, alebo čo je tým samotným jeho cieľom? Jo, jako cíl prodeje toho projektu není nikdy, nebo zatím nemáme žádný takový. Vždycky do toho dáváme co nejvíc, co můžeme, aby jsme to vybudovali. Většinou to jsou firmy, ale ze začátku to začíná tak, že vlastně se domluví normálně projekt, ten spadne pod křídla Store Media, nějakou chvilku operuje vlastně v tom režimu pod tou firmou, až je nějak ekonomicky samostatný a nějak je schopný jako kdyby fungování, tak pak se zakládá samostatná firma. U těch internetových projektů tam je to takový složitý v tom smyslu, že je hrozná odpadovost, že ne každý startup se chytne a prostě někdy se zjistí, že třeba půl roku, rok zabitýho života a ten projekt se prostě nerozjede. Takže tím, že se nezaložila firma, je to jako kdyby pod křídlama toho Stormu, tak se to lehce může zrušit. Rušiť samotnou firmu, to je docela komplikovaný. Rozumiem, je to mnoho jednoduchšie, áno. Akým spôsobom potom sa, na základe čoho si poviete, že OK, tak toto bol fail, tento projekt neúspel, kašleme sa na to, alebo nebudeme to už skúšať ďalej a balíme to? No, že se to dál nerozvíjí, že vlastně ten projekt, protože většinou ty projekty skončí kvůli tomu driveu vevnitř, ne kvůli tomu, že by jako kdyby nevydělával, protože pro mě není kritérium jako kdyby peníze, což je takový zvláštní, ale já projekt jako nehodnotím podle peněz, ale spíš, jestli se rozvíjí nějakým způsobem. A pokud ten člověk ztratí ten drive a nerozvíjí se to nějakým způsobem, tak v ten okamžik je to první signál, že to prostě nebude dobrý. No a samozřejmě... Keď hovoríš, že ten človek, tak to môže byť aj ty, či ty myslíš zvyčajne toho partnera, tú druhú stranu?
Já většinou řeším partnera, protože já vlastně, i když do těch projektů vstupuju, tak já zase jako kdyby tolik aktivně v těch jednotlivých projektech úplně nevystupuju. Protože tím, že vlastně už mám nějaké zázemí, to znamená, mám jako firmu, ve které mám ať už externisty nebo zaměstnance, mám IT firmu, která vlastně může dělat vývoj a grafiku a tady tyhle věci, tak já to vlastně, já třeba domluvím nějaký projekt a když je tam potřeba vývoj, tak já ten vývoj směřuju na tu moji firmu, že jo, která ten vývoj zajistí, marketing to stejné a vlastně jenom jako zprostředkovávám ty své zdroje tomu člověku, aby to prostě mohlo nějakým způsobem fungovat. A já funguji něco jako projekťák, jo, něco v tady tomhle duchu. A čiastočne investor asi, že? No jasně, tak ta investice nebo to investování, to tam je vlastně v rámci toho podílu, který do toho já vstupuju. Ano. Takže pokud se domluvíme, že třeba mám 60% v té firmě, tak vlastně mojím podílem je dát tam nějaký prostředky, ať už jsou to v podobě lidí, že jo, a protože programátoři, grafici, marketáci a tak něco stojí, tak já do toho vlastně vstupuji tímhle a ten druhý člověk vlastně do toho vstupuje buď to kapitálem, vloží vlastní peníze, aby to vykompenzoval a kombinuje to se svým časem. No, teď v poslední době nevstupuju moc do projektu, kde není vlastně ochotný dát nějaké své vlastní prostředky. Já jsem zjistil, že to je docela dobrý ukazatel, jestli to ten člověk myslí vážně. Ano. Tím, že vlastně do toho vloží své vlastní peníze a nemusí to být nějaké honosné částky. Jo. Klidně to může být třeba 20 000 nebo něco takového. Ale důležité je, aby do toho dal nějaké své prostředky, protože to je signál, že to chce dělat a myslí to vážně. Tomuto verím presne aj ja. A taktiež v minulosti som počul od pár ľudí, že keď chceš, dajme tomu, urobiť tento svet lepším alebo chceš nejako pomôcť ľuďom, tak potom by si to mal robiť zadarmo. Ale asi môjim hlavným argumentom bolo to, že keď niečo dáš ľuďom zadarmo, tak si to nevážia až tak veľmi, ako keď za to musí zaplatiť. A tomu naozaj verím, pretože keď má človek možnosť niečo získať zadarmo, tak je to OK, je to super, mám to, ale potom sa na to ani nepozrieš. Keď je to napríklad vo forme e-booku teoreticky, že nejaký e-book je zadarmo a môže si ho stiahnuť a áno, veľa ľudí si ho stiahne, ale či potom s tým niečo reálne urobia, to už je otázne. Ale keď ten človek vidí, že máš nejaký e-book, ktorý stojí, ja neviem, 19 € a on už musí sa zamyslieť nad tým, že kúpim si ho, nie, stojí to za tie peniaze, naozaj chcem dosiahnuť tú vec, o ktorom ten e-book je, napríklad začať podnikať a keď sa preto rozhodne, tak si myslím, že naozaj tam je tá motivácia väčšia a teda potom je aj väčšia šanca, že ten človek reálne niečo urobí a niečo dosiahne. To máš určitě pravdu, tady s tímhle souhlasím. S těma e-bookama to jde hodně cítit, že pokud jsou fakt placený, tak ty lidi se k tomu aspoň nějakým způsobem vrátí, protože si to vlastně zaplatili, tak ať to nějak využijou. A jo, určitě je to, jak říkáš, no. Tak, ale hlavne taktiež tou cenou odradíš ľudí, ktorí radi prijímajú veci zadarmo a možno, že iba preto, že sú zadarmo. A nemajú tú motiváciu, že možno, že ani tú danú vec až tak moc nechcú, ale povedia si, že OK, však je to zadarmo, tak prečo nie? Ale ten človek, ktorý je ochotný za to zaplatiť, tak tento naozaj asi chce viac. Jo, určitě jako to na tu cílovou skupinu těch lidí, koho chceme oslovit, je to určitě lepší, no, když za to zaplatí. Jo. Ale vráťme sa teraz o trošku späť, lebo hovoril si o úplných začiatkoch tvojho podnikania a potom sme zrazu preskočili a hovorili o tom, ako máš rôzne projekty a ako si v podstate čiastočný investor v tých jednotlivých projektoch. A mňa zaujíma, ako si sa k tomu dostal, že tvoja firma je schopná stávať sa spoločníkom iných projektov alebo investovať a dodávať tých ľudí alebo financie alebo energiu k rozbehu teda nejakých startupov. No, to je dobrá otázka. Na začiatku si bol sám, to si spomínal. Založil si svoju firmu a potom robil si web stránky a mal si nejakých klientov a potom zrazu si mal veľa práce a niekoho si zamestnal, alebo čo sa stalo? Jo, já jsem v minulosti jako zaměstnával lidi, pak jsem vlastně tým asi 10 lidí rozpustil. Odjel jsem cestovat, jezdil jsem po Asii, že jo,
a tam právě vznikla taková ta moje nová myšlenka. Založil jsem Digimádi potom, jak jsem se vrátil z Asie. Předělal jsem vlastně jeden můj jako klíčový projekt a vlastně úplně jsem překopal tu svou filozofii, jak funguju. A dneska vlastně v rámci firmy, tak já většinou mám externisty, kteří třeba pracují jako kdyby full time, ale jsou jako kdyby externě. A to investování, já jsem jako nikdy moc, jako něco jsem měl naspořený, ale já jsem jako nedisponoval nějakým kapitálem nebo tak, měl jsem to prostě tak, abych přežil. Ano. A vlastně to investování, to vyšlo z toho smyslu, že třeba vývoj v IT, tak já mám samozřejmě nasmlouvaný nějaké lidi nebo zaměstnance v rámci té IT firmy a tam jsou nějaké nákladové položky, co se týče jako kdyby času na člověka a pak je nějaká prodejní hodnota toho člověka. Takže když máme třeba vývojáře, programátora, tak tržní cena programátora, nějakého seniorního, se pohybuje třeba kolem 1500 na hodinu. Mm-hmm. Takže kdyby ten člověk, se kterým já navazuju spolupráci, šel a nechal si to vyvíjet na míru třeba od firmy, tak to by prostě neufinancoval za tady tyhle peníze. Kdyby se najmul člověka, tak vlastně musí řešit, že toho člověka musí využít naplno, že jo, a taky toho třeba neufinancuje. Ano. Takže jsem nabídl alternativu, že vlastně poskytnu tady tyhle lidské zdroje, ty vývojáře, že jo, programátory a tak, ale ne za plnou cenu, ale za režijní cenu. Plus samozřejmě tam je něco navíc přihozeného, aby to nešlo jako kdyby úplně na nulu. Jasne. Takže třeba je tam režijní cena plus třeba 20%, ta cena je výrazně přijatelnější, u juniora se třeba můžeme pohybovat v rámci pár stovek na hodinu. Ano. A vlastně ten startup si kupuje od té IT firmy čas právě za tady tyhle režijní náklady a tím vlastně, když se to takhle jako kdyby nastaví, tak může fungovat, může to jako ekonomicky fungovat prakticky v neomezeném rozsahu. Jo, tam to bude vždycky závislý na tom, kolik kapacitně potom bude schopná ta IT firma nebo ty jednotlivé projekty odbavit té práce. Rozumím. A takhle vlastně to byl ten základ, který se nastavil, aby se to utáhlo finančně, co se týče jako práce lidí. No a pak jsou projekty, kde občas se musí vložit nějaké peníze, ať už jsou to nějaké kampaně, že jo, nebo se najímají úplně externisti, různí grafici a tak. Mm-hmm. A tam se normálně vkládají jako kdyby vlastní prostředky vydělané, které jsou třeba z jiných projektů a tak. A tieto výhody majú teda tie projekty, s ktorými spolupracuješ, kde si ten spoluvlastník. Nie je to tak, že ty, dajme tomu, programátorov ponúkaš nejako aj ľuďom zvonku, nejakým firmám, ktoré by mali záujem teoreticky? Jako minimálně, třeba externí firmy, já se snažím vždycky tu práci utratit v těch svých firmách, protože to je vždycky lepší, protože je lepší si to zadat svým firmám, když vím, jak to vevnitř funguje, jaká bude kvalita, už ta infrastruktura, způsob práce, výkazu, technologie a podobně, tak to prostě člověk má pod kontrolou, takže to, co jde, tak každý ten projekt, každý ten startup jako kdyby utrácí v rámci té naší skupiny. My teďkom vlastně té skupině těch firm a projektů říkáme digitální rodina, takže v rámci tady tohohle to se snažíme vždycky utratit mezi sebou, samozřejmě za těch zvýhodněných podmínek a v okamžiku, kdy nemáme nebo nedokážeme to udělat my, tak oslovujeme teprve ty lidi zvenku externě a nebo firmy případně, pokud je to úplně nezbytný, ale těm firmám se spíš vyhýbáme, protože samozřejmě tam je agenturní přirážka a ty ceny jsou trošičku jiný. Ja som to myslel práve naopak, takže nejaká firma sa vám ozve, ktorá potrebuje programátora. A pýtal som sa kvôli tomu, pretože práve ja v mojej firme som v situácii, kedy zháňam programátora. To děláme, to samozřejmě děláme. Ta IT firma vlastně, kterou my máme,
tak ta normálně řeší programátorské práce, zakázky. My provozujeme normálně jako poptávkový systém a normálně děláme, že ta firma provozuje několik stovek webů, dneska už velký shopy, obrovský shopy, které prostě mají 10 milionový útraty, 10 milionové tržby prostě denně, takže to jsou prostě velký projekty. A jim se dělá vývoj na míru a samozřejmě pokud přijde nějaká zajímavá zakázka, tak tu normálně odbavíme, pokud je to potřeba. Jasné. Máte někoho, kdo robí s Cake PHP? To je dost možný. OK. To potom sa ti ozvem, keď ti to nahrávám. Jako my, co neřešíme, nebo co tohle, tak se vyhýbáme frameworkům, docela záměrně, protože ty frameworky vždycky v minulosti představovaly problém, ono samozřejmě se na nich dobře programuje, ale lidi se na to hůř schánějí a dost často programátoři neví, co dělají, hlavně ti junioři, kteří začínají a že ve škole mají pár semestrů programování a myslí si, že jsou experti na všechno a používají prostě framework takovým způsobem, že neví, co dělá. Ano. A potom vznikají systémy, aplikace, které jsou prostě hrozně přeplácané, nejsou výkonově zoptimalizované a teda. Takže se snažíme jít spíš úplně od toho jádra. My máme vlastní framework vytvořený a snažíme se jako kdyby spíš věci programovat úplně od píky, od nuly na čistém listě. Jasne, rozumiem. Ako ja som, dá sa povedať, že doteraz mal dobrého programátora, senior developera, ktorý ale robí na full time v jednej veľmi úspešnej slovenskej firme a v poslednej dobe nestíha a vyzerá to tak, že postupne ako keby odpadáva, takže teraz hľadám náhradu. A on práve používal tento framework, takže tí z vás, ktorí počúvate a ste programátori, ak máte skúsenosť s Cake PHP alebo ste ochotní sa ho naučiť, tak sa mi ozvite a možno, že môžeme spolupracovať. To je taká malá reklamná vsúka teraz spontánna. Jasně. Jo, já to předám klukům a uvidíme, jak se na to budou tvářit, no. OK. Ďalší dôvod, kvôli ktorému som sa chcel s tebou zhovárať, alebo som si myslel, že to môže byť zaujímavé, je ten, že keď som išiel na stránku tvojej agentúry, môžem to tak nazvať, alebo tvojej firmy Storm Media, a neviem, ako to vysloviť, ako to vyslovujete u vás? Normálne Storm Media. Storm Media, jasné, so slovensko-českým prízvukom alebo výslovnosťou. Tak tam máte zoznam tých všetkých vašich projektov a tak nejako celkom pekne máte tie projekty pospájané, že to pôsobí, ako keby to bolo pod jednou značkou. Jo, to se právě snažíme to zakomponovat do té digitální rodiny. Ono ten projekt většinou vzniká jako kdyby z potřeby. Že to není, že by jsem se najednou rozhodl, tak teď uděláme tady tohle, nebo že prostě se s někým najednou domluvím, ale snažím se, aby mi to zapadlo do toho konceptu, který my děláme. Takže třeba, že máme IT firmu, k tomu IT, že člověk se pohybuje v marketingu, takže máme i projekt na marketing. Teďkom mám rozjednaný, že chci založit firmu na účetnictví a daně, protože vlastně všechny ty firmy a to podnikání, vlastně my to teďkom outsourcujeme účetní a daňové věci, takže bych to chtěl mít jako kdyby pod svou vlastní kontrolu a těm firmám dělat to účetnictví. A takhle vlastně tímhle principem vznikají další a další projekty, které jako kdyby doplňují to zázemí těm ostatním projektům. Jasné, super. Ja som sa teda zaujal o to kvôli tomu, že moje vlastné projekty mám ich tiež už celkom dosť a neboli doteraz až tak moc poprepájané. Mám v podstate moja firma, kde tvorím web stránky, tak sa volá Evolution Startup a vyzerá to, pôsobí úplne inak ako môj blog Sám sebe pán a ako moje kurzy Zarábaj ako pán a k tomu teraz ešte prišla aj knižka Láska k Aziatkám a mám na pláne ešte ďalšie kurzy. A vecou, ktorú aktuálne riešim posledné mesiace, je práve spojenie týchto projektov, ktoré z časti som to už urobil tým, že tie napríklad online kurzy nazývam rovnakým štýlom, že tie názvy v podstate pôsobia rovnako, že vidieť, že to je online kurz od toho istého človeka alebo tej istej firmy. Ale o čo sa snažím aktuálne je spojiť celú tú značku, aby dajme tomu farby boli rovnaké, aby typy písma boli rovnaké a aby keď niekto otvorí stránku, alebo či už predanú stránku, alebo nejaký, ja neviem, článok
rôznych mojich projektov, tak aby mu hneď bolo jasné, že aha, že toto je ten istý človek alebo tá istá firma, ako robí toto. Tak preto ma celkom zaujalo, ako to môžu robené ty, lebo tak mi to pôsobí. Jo, jako my jsme to pojali tím smyslem, že jsme to nazvali digitální rodinou, takže jsme vytvořili nějaký jako kdyby brand a vlastně každý ten projekt, když vlastně ho navštívíš, ať už je to festival, Digimádi a podobně, tak vlastně dole v patičce má, že je členem té digitální rodiny a tím vlastně jasně dává nějaký status, plus navíc vlastně veškeré ty smluvní podmínky tak jsou směřovaný přímo na to Store Media, takže ty lidi stejně s tím Store Media přijdou nějakým způsobem do styku a snažíme se to jako kdyby i vizuálně určitě nějak koordinovat, aby to bylo jako sladěné. A teďkom vlastně nově do té digitální rodiny chceme přibírat i další jako kdyby úplně firmy mimo nás, ale aby měli možnost jako kdyby využívat ty zdroje, které máme my v rámci té digitální rodiny, takže tam vlastně budou i přibývat další projekty, které nejsou úplně přímo naše, ale budou to nějaký partnerský, takže to bude určitě zajímavé ještě. Super. Ktorý z tých projektov, ktoré aktuálne máte, je pre teba najzaujímavejší? Alebo na ktorý si najviac hrdý? Alebo ktorý si myslíš, že má najväčší impact na ľudí? Alebo na firmy? Tak největší je ten nejstarší, což je Digimádi. Digimádi je vlastně sice jako nová firma relativně, 3 roky stará, 2 roky, ale vlastně je to následovník Webselleru, která vlastně byla moje první firma. V rámci tady té firmy my jsme vyvinuli vlastní redakční systém a vlastní e-commerce systém, později potom další aplikace, ať už je to CRM, fakturační systém a podobně. A vlastně tam je obrovské množství času a investic vlastně v tomhle softwaru. A v rámci tady toho provozujeme několik stovek webů, několik prostě velkých, právě jak jsem říkal, shopů a aplikací. Takže tohle je vlastně věc, o kterou se nejvíc opírám. Všechny ty ostatní projekty, které běží na tady tomhle systému, celý je to koordinovaný z tady tohohle systému a vlastně celé mé podnikání je založené právě na provozu právě toho Digimádi jako takového. Takže vlastně asi to Digimádi je pro mě takový jako nejdůležitější, největší a takový srdcovka taková. Jasné. Kto sú vaši klienti? Ak to vieš nejako zhrnúť, alebo že väčšina tých ľudí, ktorí je to ako subscription base, že vám platia mesačne, alebo je to nejaký jednorazový poplatok, ktoré si nie som úplne istý, ako to funguje? Jo, máme měsíční paušál. Digimádi většinu klientů, asi 95%, má z minulosti a případně jako na doporučení. Jsou to firemní klienti většinou, tam moc není jako kdyby jednotlivců, to znamená lidi, kteří mají ičo, ať už jsou to jednotlivci nebo jako firmy. A my teďkom na Digimádi neumožňujeme se připojit a být tam jako kdyby jako si to koupit, protože připravujeme nějakou novou verzi, plně mobilní a chceme to právě cílit na digitální nomády. Takže vlastně zhruba během 14 dnů budeme vypouštět novou verzi Digimádi cílenou přímo na digitální nomády a tam právě bude možnost si to předplatit a bude to klasická SaaS služba, která půjde normálně pronajmout a využívat ke své potřebě. Keď som sa pozeral na tú stránku, tak mi teda nebolo úplne jasné, že čo vlastne tá služba ponúka. Ale teda spomínal si, že to je nejaký účtovný software a že tam máte nejaký editor web stránok, že si asi takto predstavím sa tak, že zaplatím si tu nejakú vašu službu alebo teda ten mesačný paušál a potom si vybudujem web stránku cez ten váš systém, čo je VCVIC, to znamená, že sa nestretávam s kódom, ale priamo vidím, čo na tej stránke upravujem. A potom je tam nejaký fakturačný systém, čiže si viem na tom vytvoriť e-shop alebo tam dať nejaký formulár a viem prijať platbu, predpokladám, a vystaviť faktúru. A ešte niečo iné? No tak tam je kombinace jako kdyby aplikací, který potřebuje člověk, aby byl digitální nomád. A aby člověk byl digitální nomád, tak vlastně potřebuje
nějakým způsobem řešit své účetnictví, takže jak říkáš, jsou tam ty fakturace, ale je tam i podpora multibankingu, jdou tam napárovat banky, pokladnu si jde tam vést, vystavovat různé doklady, řešit si svoje cash flow. Pak je tam nějaké úložiště datové, samozřejmě ty weby, ale ty dáváme trošičku do pozadí, protože nemáme jako přímo úplně takovej, jak Wix.com třeba, že si člověk drag and drop kreslí ten web, ale musí prostě mít aspoň nějaké základní znalosti. Pokud chce úplně individuální design, tak musí mít nějaké základní znalosti HTML. Takže to nedáváme do popředí a snažíme se to víc stavit jako na digitální kancelář. Zároveň tam je e-mailing. Dneska je spousta e-mailingových služeb typu Mailchimp, Smart emailing a podobně. Tak vlastně součástí toho paušálu bude i e-mailingová služba. Bude? Čiže vlastně aktuálně nie je? Bude. No, ona je, ale není jako kdyby veřejně. Teďkom vlastně v té nové verzi tak bude i součástí e-mailingová služba nebo aplikace. Je tam i provizní systém, takže člověk si může dělat i vlastní affiliaty. Je tam prostě řada jako kdyby aplikací, které člověk už teďkom používá různě po internetu, různé služby, ale je to separátně, že jo, každý má svou cenovou politiku, svý funkce a tak a my to vlastně dáváme v jednom balíčku, takovou tu digitální kancelář pro ty nomády, aby mohli celé to své podnikání vést z jednoho místa. Samozřejmě ty aplikace, třeba ten e-mailing, že jo, nebo fakturační systém nejsou úplně tak namakaný, jak když je to samostatná firma na to, ale myslím si, že to máme jako docela hodně kvalitně. Já třeba na tom funguju dodnes vlastně na většině aplikací a to si myslím, že ten biznis není úplně malej, takže ta rezerva, jak může ten člověk růst, je obrovská. A důležitý je vlastně, že za ty menší peníze ten člověk vlastně dostane balík a nemusí řešit nic kolem a ten digitální nomad se prostě může zaměřit na to rozvinutí vlastně toho svého contentu, brandu, že jo, a nemusí řešit prostě, jakou aplikaci teďkom bude řešit na to a to. Takže vlastně tohle je takový ten cíl toho Digimádi a proto vlastně vzniklo. Jasne, rozumiem. A teda, kto je vaša najväčšia konkurencia? Je to MioWeb a FAPI, lebo to mi tiež príde také, že to je viacero projektov, ktoré sú poprepájané a ktoré, dá sa povedať, že tiež určitým spôsobom pomáhajú ľuďom, ktorí chcú zarábať cez internet. Hele, já jsem nikdy na konkurence nebyl. Já jsem se nikdy na konkurence nedíval. Já jsem totiž přesvědčený, že každý si najde skupinu lidí, svých zákazníků, které je schopný oslovit. Naše konkurence je vlastně kdokoliv, kdo dělá něco podobného, že jo? Takže pokud je fakturační systém, tak to může být v Česku e-doklad, může to být FAPI teoreticky, v e-mailingu to je, že jo, Mailchimp, je to Smart emailing a jim podobný. Co se týče redakčáku, tak tam je to těžké, protože my máme takový jako specifický redakčák. Na našem redakčáku se dají stavět mobilní aplikace třeba. No, toto je ďalšia vec. iOS. Ak teda môžem zastaviť, nemusíš vymenovať všetku svoju konkurenciu. Tak toto ma veľmi zaujalo takisto ako ďalší projekt, čo si mal, teda čo máte na tvojej stránke. Webbase sa volá, mám taký pocit. Jo. Teda cez tento projekt viete nejako pomôcť ľuďom vytvoriť si mobilné aplikácie? No, my vytváříme vlastně mobilní aplikace. Čiže je to služba, alebo je to software as a service? Čiže... Ne, není to jako kdyby software, je to služba. Je to zakázkový vývoj. Tam je rozdíl v tom, že třeba že dneska, když člověk chce vytvořit aplikaci třeba pro iOS nebo pro Android, tak že potřebuješ přímo programátora na tyhle platformy. S tím, že ta cena těch programátorů je prostě obrovská, že jo. iOS programátor, který dělá třeba ve Swift, tak že nějaká aplikace může být třeba na 100, 200, 300 tisíc, půl milionu úplně bez problému. My máme technologii, kterou používáme a ta je postavena na webařině vlastně, takže vytváříme speciální weby, které se tváří jako mobilní aplikace. On to přímo začal podporovat Google, vlastně směřuje, ono to tak směřuje, ono třeba, když si otevřeš aplikaci Facebook na svém telefonu, tak to je webová aplikace, to je normálně web naprogramovaný. Facebooku. Jo, přímo apka Facebooku a takových je víc, jo, třeba T-Mobile to tak má, Vodafone, to jsou prostě webové stránky obalené v aplikaci. Ano.
ale ty webové stránky jsou speciálně přizpůsobené, aby se to chovalo jako kdyby v uvozovkách nativně a aby to ten koncový uživatel nepoznal, že to je jako webová aplikace. Dokonce dneska už není problém, aby to fungovalo jako offline, že nepotřebuješ jako internet, aby to fungovalo. To som sa akorát chcel opýtať, pretože ja mal som skúsenosť s jednou aplikáciou, to bolo CoachMe a tá aplikácia bola vyslovene robená, že bolo vidieť, že to bola webová stránka, aj keď sa to tvárilo ako aplikácia a nefungovalo to offline a to bola jedna z vecí, ktorá mi veľmi prekážala na tom. A teda o tom, aby webové aplikácie fungovali offline, tak to si myslím, že naozaj mi robí veľký rozdiel a teda je možné, že tento typ aplikací môže byť veľmi populárny. Ta technologie, ona se posouvá, že jo? No dneska už tam největší překážka u těch webových aplikací byla práce třeba s databázema a dneska už normálně není problém si vytvořit vlastní databázi v rámci té aplikace v telefonu a pak to třeba synchronizovat se serverem, takže ta aplikace může úplně běžet nativně offline v tom telefonu a až třeba se připojíš, tak se můžou odeslat dodatečně ty data, tak jako dneska se dá vymyslet ledacos a pořád se to posouvá, že tím, že to podporuje přímo Google, tak to dělá hrozně moc, že jo, to je prostě směr, kterým půjdou a hlavně sehnat vývojáře, který by rozuměl vývoji těch webových aplikací, tak je mnohem jednodušší, než sehnat Androidáka nebo prostě iOS vývojáře. Super. Dobre, celkom sme sa zakecali pri podnikaní, chcel by som sa ešte trošku pozrieť aj na sebarozvoj a nejaký osobný život a nejaký osobný progres. A celkom zaujíma, z čoho máš strach, alebo či si mal z niečoho strach alebo obavy, napríklad keď si začal podnikať, alebo keď si, neviem, vycestoval do Ázie, neviem teraz presne ako dlho si tam bol, a vtedy si už ale mal podnikanie, ak som teda dobre tomu porozumel, a vycestoval si do Ázie. A mal si obavu z niečoho vtedy, alebo mal si obavu pri tom začiatku podnikania, alebo z niečoho iného? Tak největší obava byly dluhy, že jo. To je takovej nekonečný strašák a to částečně jako přetrvává i do dneška, že jo. Mě nejvíc hrozí, nebo nejvíc děsí, že člověk prostě nezvládne to, co má. Ono je jedno, jestli člověk je velký nebo malý, jestli začíná nebo už je zaběhlej. Pokud to blbě naplánuje nebo udělá, tak ty dluhy ho dostihnou. A ono se to nezdá, ale že si vem třeba velké firmy, lidi, kteří třeba vydělávají klidně i miliony, ale zároveň se můžou do milionových dluhů dostat. Takže vlastně ono se to tak vyrovnává, nebo když začínám, že jo, tak třeba se pohybuju v 10 000 částkách, ale zároveň můžu se lehce zadlužit do 10 000 částek. Takže ono se to jako kdyby tak vyrovnává, je jedno, jestli člověk je bohatý nebo chudej. Takže tohle je asi ten největší strašák a ty kroky, dřív jsem jako hodně riskoval, že jsem prostě šel, že neměl jsem rodinu, měl jsem přítelkyni, že jo, ale nebylo to takový, že bychom jako nějak řešili finance, ale vlastně postupem času člověk vlastně si to nějak jako kdyby urovnává v hlavě a snaží se ten život nastavit tak, aby hlavně ekonomicky fungoval, protože že jo, musíme to uznat, žijeme v kapitalistické společnosti a prostě peníze budou vždycky hrát roli, alespoň ještě pár let, takže vlastně základem je si to prostě nastavit, nebo já jsem měl to základem si to nastavit po té finanční stránce a pořád s tím bojuju. Jako není to ani do dneška, není to úplně dokonalý, ne vždycky nám to vychází, třeba i v rámci projektu, podnikání, někdy jdeme úplně na koz, někdy jsme v mínusu, že jo, a je to takový jako největší takový strašák. Si takým typom podnikateľa, ktorý rastie vďaka úverom z bank a tak ďalej, alebo sa snažíš investovať vždy iba peniaze, ktoré má firma v pluse? Ne, vůbec si nepůjčuju. Nemám investory, ani nepůjčuju si, jako nemám cizí kapitál. Vždycky se to snažím, nemám cizí kapitál v tom smyslu, že by mě to někdo za nějakou úrokovou sazbu půjčil.
Vždycky se snažím si nastavit ty podmínky takové, že buď to najdu toho partnera, který ten kapitál má, ale musí se podílet na tom projektu, anebo prostě do toho vkládám své vlastní prostředky, které vydělám z jiných projektů nebo tak, ale snažím se jako nejít touhle cestou, protože to člověka může hrozně semlít. Jo, jasné. Ja si taktiež myslím, že týmto spôsobom hlavne fungovali firmy v minulosti a hlavne firmy, ktoré majú skladové zásoby, ktoré napríklad predávajú nejaké fyzické výrobky alebo ktoré vyrábajú niečo fyzické. A v dnešnej dobe online podnikania, online služieb a si myslím, že to nie je nevyhnutné práve kvôli tomu, že tam tie náklady prevádzkové sú o mnoho nižšie. A takže myslím, že to je jedna z veľkých výhod online podnikania a že práve vďaka tejto výhode je o mnoho jednoduchšie začať podnikať a je to o mnoho menší risk a možno, že práve vďaka tomu o mnoho viac ľudí aj začína podnikať alebo nad tým minimálne premýšľa. Že to nie je až taký veľký risk, ako to býval volakedy. To určitě je pravda, ty provozní náklady jsou výrazně nižší a dneska, že tím, že máme spoustu těch SaaS služeb, tak i skvělé nástroje, služby jde pořídit za pár stovek a člověk nemusí kupovat namakaný CRM systémy, softwary, že jo, licence a nevím co všechno, aby jako firma mohl fungovat, jak to bylo v minulosti. Jo, já si pamatuju, že člověk, když chtěl mít třeba agenturu marketingovou, dělat třeba grafiku nebo tohle, tak si musel koupit ilustrátora, Photoshop a tady tyhle základní softwary a to jsou prostě 10 000, 100 000 částky. Dneska že člověk od Adobe si koupí za 300 nebo kolik měsíčně pro nájem, že a může fungovat úplně bez problémů. Takže ten rozdíl je v tom online úplně jako obrovský oproti minulosti. Jasné. Keď sme sa naposledy rozprávali, tak si spomenul, že sa v poslednej dobe v tvojom živote stali nejaké nečakané veci a že vďaka tomu, alebo že tie situácie, ktoré sa udiali v tvojom živote, ťa nejako motivovali k tomu zamyslieť sa nad svojím životom, nad tým, čo robíš, možno že nad svojím podnikaním a nad tým, ako chceš tieto veci riadiť v najbližšej budúcnosti. Chceš nám něco povedať viac o tom? No, to je, jako určitě v poslední době se dostávám do takové fáze, kdy to podnikání pro mě není úplně priorita života, což dřív nebo donedávna dlouho bylo. Byl to můj život, že můj životní styl. Já jsem pořád propagátorem, že podnikání by mělo být formou životního stylu, že to není jenom pro peníze, že jo, nepodnikáme pro peníze, to prostě takhle nefunguje. Bohužel řada lidí do toho jde kvůli penězům, ale tam ten drive nesmí být prostě peníze. No a tím, že vlastně mám rodinu, že jo, mám 3letou dceru Zoe a teďkom 9měsíčního syna Ria. Tak pěkné. Jo, děkuju. Tak vlastně člověk jako trošku přehodnocuje tu situaci a chce vlastně s rodinou trávit víc času a nechce tolik riskovat, že? Protože to jakékoliv rozhodnutí v rámci toho podnikání může ovlivnit i přímo je, takže člověk jako se to snaží nastavit, aby to bylo v pohodě. Plus zároveň i sám pro sebe, jo, se snažím najít si nějaký jako volný prostor na svůj osobní rozvoj, svého hobby, že jo, koníčky a tak. Takže jako se dostávám do fáze, kdy tohle už výrazně musím měnit a měním. No a vlastně největší jako kdyby takovej ten maják, který se udál, tak dejme tomu 2 měsíce zpátky, 3, kdy vlastně Rio skončil na ARU, na jednotce intenzivní péče a prostě měl tam nějaké zdravotní komplikace a kdyby jsme přišli o den později, tak by to nemusel přežít, takže člověk si uvědomí, že to je prostě takový divoký. Už je v poriadku, ano? Ještě to není úplně dokonalý, ale už je v pohodě.
Manželka, že Lenka, vlastně s ním musela být 1,5 měsíce v nemocnici, kde byl prostě připojený na přístrojích, že já jsem měl vlastně Zoe, takže já jsem musel z firmy odejít a full time jsem se staral o 3letou dceru, občas jsme chodili, že na schůzky a tak, takže má stoleček v kanceláři a tak. A vlastně to, díky tady té první, tak člověk si uvědomí, jak málo stačí a úplně se mu převrátí život. A v ten okamžik vlastně já jsem cítil, že mám úplně nedostatky v tom řízení toho podnikání, že ač to třeba mám delegované a řídím to jako takhle na dálku průběžně, tak pořád jsou nějaké věci závislé na mě. Takže vlastně se snažím to teď úplně předělávat, aby to nebylo tolik závislé a předávám tu zodpovědnost na ty další lidi a zároveň se snažím víc jako trávit času jako doma. Takže to byl takový ten první milník a druhý, který mě teď úplně mega rozhoupal, byl před 3 týdnama, kdy jsem se vysekal na kole a roztříštil jsem si klíční kost, takže jsem hned druhý den šel na operaci, že jo, a strávil jsem v nemocnici asi 5 dní a srandovní na tom bylo, že během toho pádu já jsem se vlastně vyboural jsem se v lese, kde nikdo nikde, že jo, samozřejmě. A bouchl jsem se hodně do hlavy, mám helmu prostě úplně na půlku. Právě když jsem spadl, tak mě se chtěl hrozně jako omdlít, byl jsem takový jako malátný a musel jsem jít ještě několik kilometrů pěšky se zlomenou klíční kostí a táhnutím vlastně kola, abych došel do civilizace, aby mě někdo vůbec odvezl jako do nemocnice. A v ten okamžik jsem si právě říkal, že kdyby třeba spadl blbě na hlavu, já neměl helmu nebo něco, padl do bezvědomí, tak já ležím prostě v bezvědomí v lese někde a nikdo o mě neví, že nikdo nevěděl, kde jsem a tak. Takže člověk si tady díky tomuhle uvědomí, jak málo prostě chybělo, aby prostě to dopadlo hodně blbě. Práve preto sa hovorí, že nikdy nechod do lesa sám, no. Lenže koľko z nás to tak robia. No Hlavne keď sa ozveš 3-5 kamarátom a každý ti povie, že mne sa nechce, je moc teplo, prší. Přesně tak, no a na tom kole ono to je ještě o to horší, že jo, protože ne každý jezdí na kole a vlastně no, takže jako dneska jsou samozřejmě možnosti, že jo, třeba Rantastic aplikace má live tracking přes GPS, takže člověk může si to zapnout a vlastně přes webový prohlížeč jde už vidět přesně, kde člověk jede a kde se zastavil a tak. To třeba používá brácha, že jo, když běží, on chodí běhat, takže si to takhle zapne a každý ví, kde přesně je. Takže jako jsou nějaké takovéhle vychytávky. Ale vlastně ten zlomový bod byl právě, protože si člověk uvědomí, jak málo stačí a mohlo to prostě dopadnout špatně. Nemluvě o tom, že zase jsem si, že jo, dneska už je to jako lepší, ale pořád jako nemůžu hýbat, nemůžu řídit, že jo, nemůžu prostě pořádně dělat nic. A jak málo stačí a člověk je prostě zase se mu změní život díky takové blbosti, jo. Přitom jako zlomená klíční kost u cyklistů je hrozně časté zranění. Ale zase mi to připomnělo to, že stačí tak málo a člověk pozná, že hodně věcí zase závisí na něm a v tom podnikání a tak. Takže vlastně teď aktivně už řeším, jak to delegovat a jak to prostě předat někomu jinému a hledám novou cestu svého života, že už jako nechci být aktivně v těch firmách jako takových. Dávaš si aj máš nejaký časový harmonogram na to, že OK, do roka alebo do 2 rokov chcem byť úplne mimo firmu a budem len vlastníkom a nebudem nejako zodpovedný za tie akcie firmy, alebo to nechávaš viacej na nejako spontánne, že OK, teraz na tom pracujem a kedy to bude, tak vtedy to bude. To jsem kdysi dělával, dával jsem si deadline, ale ty nefungujou. Než se narodila Zoe, což je ty 3 roky zpátky, tak jsem si říkal, že než se narodí, tak úplně odejdu vlastně z té IT firmy a nebudu tam nic řešit a předám to vlastně kolegům. A to se mně podařilo až v její 2 letech, že jo. Takže jsem to takže 3 roky trvalo od toho mýho deadlineu,
než jsem to vlastně naplnil, takže to bylo takový nefungující ten deadline. Kvôli čomu si myslíš, že takéto deadliny nefungujú? Alebo že nie sú efektívne? Zadávanie si deadlineov. V tom podnikání tam je hrozně moc jako proměnných, které to ovlivňují. Že člověk třeba s tím nepočítá, že jo, s nějakou komplikací nebo něco. Mně se to protáhlo, protože my jsme měli programátora, ten odešel a on odešel jako ve zlém k nějaký cizí firmě. My jsme se pak s ním soudili, vyhráli jsme soud a tak. A on potom tam udělal nějakou škodu a prostě způsobilo to obrovský prostě problémy ve firmě, protože on řešil nějaké zakázky, byl jediný, který k tomu měl víceméně přístup a prostě musel se to složitě jako kdyby řešit. A to jsou takové... Použil nějaké vaše kódy, čo nemal, alebo něco podobné? On nepředal práci. A samozřejmě programátor, který rok vyvíjí nějaký systém pro nějakého klienta a nepředá práci druhému programátorovi, tak vlastně tam vznikne to, že ten nový programátor, který to dostane za úkol jako zpracovává, tak mu to trvá třeba 4 roku, než se v tom zorientuje. A samozřejmě ten klient 4 roku, že on je na tom životně závislý, že tohle konkrétně bylo u e-shopu velkýho, tak on je na tom životně závislej a nemůže čekat, až prostě se v tom někdo rozkouká, bohužel mu nic nezbývalo, takže tam vznikaly nějaké škody, klient po nás chtěl nějaké jako náhrady a tady takhle. A nemluvě o tom, že vlastně on porušil ten programátor pracovní smlouvu, vlastně on se rozhodl a prostě nepřišel do práce, i když měl výpovědní lhůtu a tak. Takže vlastně tam to bylo jako takový jako srandovní. No a rok jsme se vlastně s ním soudili, až pak vlastně nakonec nám soud uznal, že jako nemohl to udělat. No a vlastně to jsou takové drobnosti, to byla jedna z drobností, že jo, to byla drobnost. A ta nám vlastně jako kdyby zkomplikovala různý přechody a transfery, takže vlastně v tom podnikání vždycky se vyskytne nějaká blbost, která to jako kdyby prodlouží nebo zkomplikuje. Jasné. Pozerám, že som si všimol taktiež, že v minulosti si sa pohrával s myšlienkou taktiež vlastného podcastu, ale taktiež si robil nejaké videá na YouTube, na svojom vlastnom YouTube kanáli. A teraz sa tomu už moc nevenuješ. Vůbec, já jsem úplně zmiz z veřejného života. Právě ono to začalo víceméně, jak se mi narodili děti, tak já jsem jako přestal s tím YouTubem a vůbec jako podcastama a tak, protože toho času není tolik. A samozřejmě pro mě to bylo pořád hobby. Ono samozřejmě, že člověk se jako zviditelní nějakým způsobem, ale mě ten business, ten core business mám samozřejmě z těch projektů, ale tam to jako není úplně tak jako zásadní pro mě. Já pořád dělám jako konzultace pro lidi, kteří třeba začínají projekty. Já mám furt živnostenský list a furt dělám sám jako kdyby na sebe konzultace, řeším s nima projekty, startupy, rozjetí podnikání a tak. A takže vlastně tomuhle se věnuju a nebyl čas úplně jako kdyby věnovat se dál na ten YouTube. Ač mě to mrzí, mě to bavilo, že jo, bylo to jako dobrý období, já jsem zkoušel to jet fakt jako intenzivně. Teďkom si začínám pohrávat s myšlenkou, že bych chtěl zkusit Instagram, protože Instagram zavedl IGTV, což je takovej formát, který mě docela jako by vyhovoval. Oni dělají, že jo, já nevím, jestli jsi to jako spostřehl. Všimol som si niečo, že tam stále sa snažia tlačiť viac a viac do toho videa, ale neviem presne čo. Tak... Jo, to IGTV vlastně je takový jako streaming na výšku u telefonu, je to víc takový jako spontánnější, nemusí být ty videa tak zpracovaný jak na YouTube. Je to víc jako takový ty stories a je to takový jako na podporu té komunity, co ty lidi mají jako kdyby na těch svých profilech. A Instagram jako kdyby patří mezi 3 nejhodnotnější sociální sítě, které mají jako kdyby největší budoucnost. Já nevím, jestli znáš Garyho V. Ano, jasné. Tak ten právě o Instagramu jako kdyby mluví jako o médiu budoucnosti
že vlastně Facebook, YouTube, vlastně Google Plus a tady tyhle sociální sítě, které jsou, tak vlastně jim pořád chybí takový ta transformace do podoby toho Instagramu pro ty lidi prostě zrychlujou, že jo, a prezentujou hlavně ty média a tak, jako fotky a videa a podobně. Samozřejmě YouTube bude mít vždycky své místo, ale ten Instagram roste jako kdyby na té popularitě. No a kvôli čomu si myslíš, že rastie, alebo teda ten Gary Vee, ktorého si spomínal, ak teda vieš, kvôli čomu si myslíš, že ten Instagram má najväčší potenciál? Protože tam je ta zábava, že jo, tam to, co vlastně Facebook kdysi nabízel, tak on už to ztratil. Tam se zapojují komerční prvky, že jo, dneska, když já vlezu na zeď na Facebooku, tak prostě tam je takový balast, že to je prostě až nepříjemný, takže já na Facebook prakticky nechodím. A ten Instagram, tam člověk vlastně si tvoří ten obsah, že jo, je to víc taková designerská věc, takže ty fotky, zeď, že jo, to si ty lidi tvoří jako kdyby sami. Dokonce jsem četl, že nějaký prostě známí lidi, kteří dělají na Instagramu, jako, který se věnují Instagramu, tak prostě si dělají takový flow fotek, koláže a podobně, aby to vizuálně prostě bylo jako luxusní. A takže vlastně tohle si myslím, že ten je ty hlavní kritérium. A druhý je ten impact, protože vlastně ten Instagram nekonzumuje tolik času v porovnání s těma ostatníma sociálníma sítěma, že člověk jako může rychleji ten obsah konzumovat a víc jako k němu se dostane ta core informace, ať už je to fotka, krátké video nebo dlouhé video dneska už. A určitě to bude jako kdyby těm lidem víc imponovat, že můžou jako víc vizuálně, že jo, konzumovat ten obsah. Že podívám se na fotku, vidím, hele, jo, tamhle leze na skále, super a tak, než vlastně na Facebooku přečíst si k tomu post, že jo, tam prostě to takový jako nepřehledný, plus to zapadává do zdi, že jo, takže vlastně si myslím, že v tomhle směru Instagram půjde. Nemluví o tom, že mu rostou, že jo, valuace jako taková tomu projektu a tak dál. No dobre, ale Instagram stále vlastní Facebook a teda aspoň ja osobne si myslím a toto som si myslel už dávnejšie, že z Instagramu sa postupne stane Facebook, čo sa týka reklam hlavne a toho, že sa tam bude viac a viac firmy dostávať a tlačiť a že tam postupne bude vidieť viac reklam a myslím si, že je to vidieť, odkedy Instagram vlastní Facebook, tak tam robí množstvo zmien, čo samozrejme množstvo z nich môžu ľudia vnímať pozitívne, no takisto ja vidím, že množstvo tých zmien robia kvôli tomu, aby tam mali viac priestoru na reklamu. A taktiež predtým ako Facebook kúpil Instagram, tak tam reklamy ani žiadne neboli a teraz už sú. A myslím už aj, že medzi tými Insta Stories už začínajú sa zobrazovať reklamy, takže na začiatku je toho veľmi málo, ale takisto to bolo aj na Facebooku. Ja neviem, možno, že ešte len 5 rokov dozadu tej reklamy nebolo až tak veľa, ako je teraz. Takže ja si myslím teda, že tej reklamy bude o mnoho viac a som vedavý, kam to pôjde. No. Jako určitě ty reklamě se člověk nevyhne, ono potom záleží, jak je naservírovaná ta reklama těm lidem. Pokud Facebook dá jako kdyby prostor na zobrazení, ať už je to jako kdyby nějaké fotky nebo nějakého videa ve formě jako komerčního příspěvku, tak je potom samozřejmě na těch inzerentech, jak to pojmou. Pokud tam budou prostě dávat takové ty klasické znělky, tak samozřejmě jim to fungovat nebude a ty lidi to bude odrazovat a ta platforma jako taková nebude fungovat. Ale pokud se ta politika té platformy bude vést, že to jsou fakt jako reální příběhy a reklama bude formou nějakého product placementu nebo víš, něco jako víc osobitejšího, že to jako kdyby těm lidem zapadne do toho konceptu, tak si myslím, že to jako vydrží docela dlouhou dobu. U Facebooku se to začalo transformovat, že prostě tam jedou klasické reklamy, jak jdou v televizi, že jo? Tam prostě se pouštějí videa a to už samozřejmě ty lidi, oni jsou na to jako alergický, ale pokud by se to fakt jako pojalo tím způsobem, že to bude víc jako takový personální, tak si myslím, že to bude mít budoucnost. Jako určitě bych to neviděl nějak negativně nebo tak. OK. A teda hovoril si o tom, že jedným z tvojich cieľov je čo najviac sa nejako odkloniť od podnikania, aby si až tak veľa času netrávil vo firme. A preto, aby si bol viac
so svojou rodinou a aj by si mal viac času na svoje koničky. A teda dobre tomu rozumiem, že jedný z tých koničkov potenciálne by bol možno, že Instagram a nejaké, neviem, vytváranie nejakého publika alebo inšpirovanie ľudí alebo čo budeš robiť, lebo predpokladám, že nechceš, alebo takto, asi sa ani nedá byť so svojou rodinou 24 hodín denne. A možno, že to ani nie je úplne zdravé. Teda neviem, to určitě, ako to vidíš ty. Jo, to je jasný, to je jako určitě je lepší jako mít tam nějaký odmlky, to bez pochyby. Já jako tomu podnikání já od něho úplně nikdy jako nemůžu odejít, že jo. Nad těma projektama vždycky budu muset nějak jako kdyby držet ochranou ruku, ale určitě jde být v povzdálí, chci víc jako kdyby řešit, chtěl bych jako kdyby víc se věnovat těm konzultacím a víc jako kdyby potkávat lidi a řešit jako ty jejich problémy, protože já že v rámci těch svých projektů žiju relativně ve své bublině a chtěl bych jako kdyby víc poznat ty lidi a tomu bych se chtěl věnovat. Ten Instagram, ten by byl jako super, já ho budu zkoušet, ale jako není to nic, jako co chci, co je pro mě jako nějaký business model nebo tak. A samozřejmě chci se hrozně rozmýšlet, já to jako dělám odjakživa, komu věnuje člověk čas, protože čas je to nejcennější, co člověk může mít. A když někomu prostě věnuju svůj čas, tak si to musím vážně rozmyslet. A tímhle směrem bych jako kdyby chtěl jít jako i nadále, že prostě fakt se rozmýšlet, komu ten čas a jaký okruh lidí kolem sebe budu vytvářet. Protože já jsem přesvědčený, že vlastně to, jaký jsme, tak tvoří ty lidi, kteří jsou kolem nás. A v případě, že budeme mít kolem sebe negativní lidi, budeme mít kolem sebe lidi, kteří se třeba dál nerozvíjejí nebo jako skysli na nějakém místě, ať už je to třeba v práci, v zaměstnání nebo i v tom podnikání, tak nás to dál nebude rozvíjet. A jediný způsob, jak my sami můžeme mít jako svůj osobní rozvoj, tak vidím v tom, že právě člověk jako kdyby mění ten okruh lidí na to, aby on sám měl tu výzvu a ten okruh lidí jako kdyby korespondoval s jeho názory a vlastně jeho životním rozpoložením, jestli to takhle jako se dá nazvat. Ja si myslím, že si krásne uzavrel tento náš rozhovor a teda chcem sa ti poďakovať za to, že si mi venoval 1,5 hodiny svojho času a respektíve nie iba mne, ale samozrejme aj každému jednému človeku, ktorý si neskôr tento podcast vypočuje. A ja ďakujem. Ak máš niečo, čo by si chcel povedať na záver, alebo možno, že povedať, kde ťa môžu ľudia zastihnúť, alebo dať odkaz na tvoje stránky, hoci čo chceš povedať na záver. Já určitě děkuji za pozvání, pro mě to byla taková nová zkušenost a pokud jako někdo má jakékoliv dotazy nebo by chtěl třeba se poradit v rámci nějakého projektu, ať se neváhá a obrátí se na mě. Mám své stránky jarekmikeš.cz, tak tam najde určitě všechny kontakty na mě a určitě budu rád a rád si budu poslouchat tvé další podcasty. Super, díky moc. Ešte, ak sa nemýlim, tak je to jarek.mikeš.cz, že? Jo, ale myslím, že to je přesměrovaná i bez pomlčky, takže tam je to jedno. Super. Dobre, teda ďakujem ti veľmi pekne ešte raz a to bol môj host Jarek Mikeš. Ja som Ľubo Jurík a počúvali ste Sám sebe pán podcast číslo 7. Počujeme sa na budúce, majte sa krásne. Ahoj.